natáčíš mě, že ne? Takže lidi, já moje jméno Ksenia, vás vítám u tohle dalšího videa. V tomhle to video to bude zachycení na vlak, zachycení vlak na kameru hashtag 3. Jo, mohu zbyt trochu potřebu, protože já bych chtěl vidět toho jen tak svůj plán. Jo. Kde to dal? No, takže lidi, už jsme byli vlastně tam dole, no to jako neuvidíte, ale byli jsme tam dole. A najednou slyšíme vlak, ne? My jsme tam byli zavazli takovými malými, najednou slyšíme vlak a to, a já takový, to byl vlak. Oba jsme stichli. A najednou jen zase to nás zatroubení. To nemusíš hned, já ještě nenatáčím. Já, a najednou to zatroubení, vole. A my jsme se tak sprintovali. A jo, už to jede. Nejde. Ne, tak to bylo. Já myslím, abys byl úplně potichu, jestli by to nevadilo. Jo, jo.